Ještě než video začne, chtěl bych vás poprosit o takových nádherných 1000 lajků na tomto videu. Byl by to takový pěkný, nádherný, opožděnější dárek pod stromeček, takže hnedka už po to video mrzky na ten like, ať těch 1000 lajků dáme. Samozřejmě bych si vám chtěl i omluvit, že video nevyšlo přesně na štědrý den, ale naše lenost prostě nezná mezí. A to ještě není všechno, v kartě teďka budete mít ikonové video, taky nějaký vánoční speciál, a pokud tam nebude, tak tam bude za chvilku, jelikož to možná vydá později než já. Takže po tomto videu se můžete určitě jít mrknout. A když jsou ty Vánoce, tak teďka do komentářů běžte napsat nějakou věc, třeba rolničky tam napište a já dám na každý komentář pod tímhle videem srdíčko. Když jsou ty Vánoce, tak vám nadělím nějaký to srdíčko na ten komentář. Oh, sakra, kolik? Co? Ne, ležíš lidi, kolik je? Ne, no sakra, to se mi jenom zdá, že není. Co, to už je večer, sakra, já už mám jenom tak 6 hodin. Ježiši, tolik rozbalených dárků, tolik přáníček. Sakra, tak počkat, koho tady máme jako dalšího? Jo, nějakej, cože? Nějaký Mickey si přeje víc lajků na komentáři, jak potom mám asi to přát? Ach jo, a další, tak tady, cože? Frodo si přeje kvalitnější tvorbu, cože, jak mu to mám si dopřát, ježiš, další kraviny, ježiš, proč tam nespadáš, dělej, běž tam, takový blbý přáníčka tady, co se mám dalšího, ježiši, a kde, já si nemám ani sáňky, však mi je Frodo rozkousal, sakra, ježiš, kam je mám dát, tolik dárků ještě tady zabalených, a to, ukáž, jak to mám daleko, došel by to pěšky, ježiši, lidi, co mám dělat, sakra, to snad ne, tak já nevím. Tak počkej, já se tím nějak poradím. Já vezmu tady tohle, co mám hnedka od baráku, takže tady ty přáníčka vezmu, tady ty taky, a tady ty taky. A potom vezmu ještě tady tyhle dárky, takhle, tak ještě tady ten dáreček. A to bude pro koho? To bude pro Emilka na... Co to je za ulici, ježiš, to vůbec neznám, tak tam musím okamžitě jít. Snad to ještě stíhám. Mám tady ještě celkem dost dárků, vidíte lidi, tady mám ještě strašně moc dárků, co musím doručit. To mi zabere minimálně tak, snad to stihnu. Ježiš, to mi zabere možná víc než 6 hodin. A ještě když tam musím jít pěšky, sakra, jau, možná bys tady mohl uklidit, jau, sakra, au. Sakra, co si děláš stranu, že už se, ne, ono se už rozednívá, sakra. Počkej, já musím jenom najít tu blbou adresu. Ta byla, ježiš, jede tady, proč se mají takhle blbě opravený tady ten terén, sakra. Co tady nikdy neměli. Oh, konečně schody. Uf. Oh, jo, to je ono. Už to vidím, dělej, pojď. Co to tady je, to tady nebylo, to je jako nějaká lavina. Musím jít, pojď. Ježiš, komín, sakra. Pojď. Ježiš, proč je ten komín tak rozbitej? Ježiš, to bude bolet. Co to, sakra? Co to tady? To nějaký rozbitý. Ty máš stromeček. Sakra. Tolik sněhu. Co to tady? Co tady se nedá nikde projít? Halo, je tady někdo? Halo? O, sušenky. O, tady si dám samozřejmě, že jo. Mňam, byli dobrý. O, a hlavně, že tady mají ozdobu ty chuligáni, ale že by tady měli stromeček, to ne. Sakra, tak co mám dělat? Tak já jim to tady nechám, tady takhle jakože... Takhle jim to nechám. Tak. No, tak on si to nechám a třeba si proto dojdou, tady jim nechám ty přáníčka a tak. Super. Tak a asi můžu jít, jako to asi moc k ničemu asi už nebude, no. Tak jo, tak šťastné a veselé. A teďka stejně mám vyšpat nahoru, sakra. Ježiši, tak to bylo hodně dlouhý. A teďka musím zase pro další dárky, sakra. Konečně zpátky. Ježiš, to už je tolik hodin, že jak už musel být jak 4 ráno, už se rozednívá, sakra. Nechci mě trošku vydejchat. No ne, na telefon nemám čas, musím jít dál, takže další přáníčko. Jo, tady tohle znám, to je ten parkán, co si minule přál. To kolo zdraví strašně za 60 tisíc nebo kolik dostalo. Tyjo, nechápu to. Takže beru tady tohle 100. Tak potom má tady tenhle ten dárek ještě. A potom ještě má tenhle ten, ne, to není on. Tady tenhle ten má ještě, tak. A musím jít dál. Tak, dobrý, mám všechny? Jo, měl bych všechny. Tak jdu dál. Musím to ještě stihnout, ještě mi zbývá tak, já nevím, tak 4 domečky. Jinak to už mám všechno hotový. Sakra, kolik. Co? Ne, ježiši, já jsem zase zaspal někde určitě. Dostali, asi se tady nikudy jinudy nelajít. Že tady sakra nemají komín, proč jsem semka lezl, ježiši, jak to mám. Ach, jo, to je fakt hrozný. Tak, počkat.
Proč je to tady zase tak rozbitý? Co tady má jako tradici, že se tady rozbiju na vzájem baráky nebo co jako? No, tak já jsem se tady někam dám, třeba tady takhle, ježiši, se propadlo do země ten dárek, tady takhle, ježiši, se propadává do země, snad to najdou tady ten dárek. Tak, a tady nám to přáníčko takhle, tak. Tak, a můžu asi dál, no, fakt je to tady zvláštní. Nechápu, proč jsme tak jako rozbitý tady. Celkem jakože dost divná vesnice. No, jdu dál. Santo! No, to konečně někdo, no dobrý den. Hledám ti tady celou věčnost, musím ti něco povědět, pojď rychle dovnitř. Dobře. Sakra. Co se stalo? No, Santo, vidíš, co se stalo, posaď se. Dobře. Musím ti to vysvětlit. Dobře. Víš, tahle vesnice už to není to, co bývalo. Všichni se odstěhovali kvůli jednomu člověku, který prostě dělal celý svůj život od malička dárek pro jednu dívku a ten dárek se mu trošku nepovedl a všichni se mu vysmáli a od té doby absolutně nenávidí Vánoce. Ale ne, že by je neslavil, ale prostě podpaluje všechny stromečky, ničí celou vesnici. Všichni se kvůli němu odstěhovali prostě a nikdo už na něho nemá nervy. Všem zkazil Vánoce. A protože jste teda ty? No, já jsem tady jediný, co tady zůstal a právě jsem doufal, že tě třeba uvidím na tvojí pouti třeba za dárkama a podobnýma věcma. Každopádně, kde máš svoje sáně? No, to je trošku další příběh, ale znáš takovýho Froda? Jo, Frodo, zase tě rozkousal, chápu. No, to jo. Dobře. Tak já jsem si právě říkal, proč to všichni mají rozbitý barák, tak jsem tam nechal dárky a ono to asi k ničemu, že? No, asi jo, tady už není krom mě snad živá noha. No, ještě krom toho týpka. Absolutně ale netuším, kde by teďka mohl být. No tak doufám, že ho nepotkám, protože by to bylo fakt hrozný. Ale já mám nápad. Já zkusím přemluvit a když tak ho tady z té vesnice vyhostím a všichni se zase nastěhujou, co na to říkáš? No tak zkusit to jako můžeme, doufám, že to vyjde. Tak dobře, tak já jdu a možná se ještě ozvu, pokud je vyhostím. Dobře, tak já zůstanu zatím tady, když tak víš, kde mě najdeš. Dobře. Zatím. Celkem jakože příjemný typek, no tak. Ty krásu, co to, oni tady mají úplně zničený ten most, cože? Sakra lidi, dívejte na to, to je fakt jako hrozný. A ten stromeček hoří, to jsem se ani tak to musím, tak tím pánem bych asi neměl jen proti dárky, tak já se to trošku vybavím na toho pána, zkusím ho nějak přemluvit a třeba ho přemluvím, že jo? Jestli ho přemluvím, tak budou tady všichni šťastný, budou zase zpátky a budou všichni šťastný Vánoce. Pak je to škoda, ta vesnice byla vždycky pěkná, taková jakože výzdoby měly pěkný a celkově byla dost vánočně naladěná. Pak je to škoda té vesnice, no. Snad to ještě s tím přemluvit, aby všichni ti lidi z té vesnice si chtěli ještě přidat dárky ještě dneska na štědrý den. No, už tady nechám radši. Teďka jenom musím najít sakra tu knihu. Já musím nějak přesvědčit a ta kniha by možná mohla přesvědčit, to je takový můj řád, ale teďka kde by mohla být. Takže že by tady a ne, tady taky ne. Tady asi jsem nějak nedal za ten oheň. Že by byla někde tady. Sakra kde je. Tady takhle taky není. Taky ne. Ježiš, sakra, kde může být? Sakra už. Tady, že by byla... tady je, super. Tady je, tak. No, takže bych se už přece jenom... Já si ho vezmu, přece jenom, kdyby to lidi nešlo po dobrým, tak ho musím přesvědčit po zlým. Přece jenom těch lidí bude o hodně víc a jeden člověk tomu nemůže přece zachránit, aby oni v té vesnici si žili tak, jak tam žijou. Přece jenom chci, aby tam žili šťastně v té vesnici, chci, aby ty další Vánoce proběhly krásně, jak mají a ne kvůli nějakému mrzonovi. Tady nějaké kvůli blbosti, kvůli nějaké holce, nemá na to slavit. Fakt, to tam je to každý, vždycky nejvíc nasrad lidi. Jsem tam naštvaný. No nic, jdu tam. Snad mi držíte teďka palce, tak jdem. Tady by měl někde být ten mrzon jeden. Snad jsem správně, jako vypadá to tak. Ten barán nevypadá zrovna moc nějak jakože utulně. Tyjo, co to bylo za přístupovou cestu? Tak zaklepu. Tak. Dobrý den! To je divný. Co? Již na to se musím najít, co to bylo, sakra. Tak ještě jedno. Dobrý den! Santa, nemáme zájem. No počkat, tak to je zaklepu ještě jedno. Santovi neotvíráme. A dost. Když mi něco otevří, tak já si otevřu po svým. Tak, kudy bych mohl jít? Jo, já ty dveře zkusím vyrazit, ale to asi nepůjde. Sakra, to nejde. Já lidi, já musím něco vymyslet. Co mi napadlo, lidi? Jsem v tom, že jsem Santa a umím líst, tak bych teoreticky mohl využít tady tohle z toho, abych tam vylezl třeba.
tam bude mít nějakou jakože škvírku, kterou bych mohl to, takže pojďte to zkusit. Akorát mě moc bolí v ruce, už to rozvlášení. Sakra, tady neprolezu si tady takhle zpřelíst. Sakra, hlavně nenápadá. Sakra, to je výška, jak můžeš žít takhle vysoko, ale má tady pěkně nejvý... Ke mně se tlusťoch nikdy nedostane, haha. Debil v červeném oblečení, haha. Co tady mu... zajímavý celkem, tak to beru. Tak. Dobrý den. Jak ses tady dostal, tlusťochu? Jsem Santa, ty demente. No a co já s tím, já vím, že jsi Santa. Tady... Zničil jsi mi život, chápeš to? Já? Ano, ty. Já prosím tě. Tím, že jsi založil ten debilní svátek. Já jsem ho nezaložil. Já tady pořád dělám otroka. A jdu naším dárky. No tak to přestaň dělat. Ne, já mám rád svátky. A nějaký demon, jako ty mě to nepřekází. Dívej, tady máš vánoční bibli, která by ti v tom mohla trošku pomoct. Aha, aha, zajímavý. Chtěl jsem to udělat po dobrým, ale nedáváš mi nic na vybrano. A co? Ne, dobrý. Zasně Vánoce nemusí zabít, jo? Čau. Cože? Tak pojď sem, ty svině! Pojď sem! Ne! Když to nebude podobně, tam to bude pozlým! V životě mě nedostaneš! Chcípáku, dostanu. Pustej! Sakra! Nesmíš hlavně zalít do žádného baráku a nezapomeň, že mám jim lítat! Nebo smíš skákat o ně! V životě mě nedostaneš! Tak pojď sem! Tohle město je zničený! Už nemůžu! Hahaha! Tlusťochu! A dost! Tak pojď! Sněhový koule, to se ti líbí, co? Já, cože, ne, tak dost, a dost. Ne, ty, trochu jsem to vesnici taky rozbil, ale hlavně, že on je mrtvej. Ražby, pojďte. Ježiši, přišel jsem toho rád. Ne, Santo, já jsem měl rozehraný kompeťák. A s kým to hraješ, když tady nikdo není? No, s klukama po internetu. Ježiš, ten internet. Sakra, proč jsem ti ho dával minulý Vánoce, dělej, pojď dolů. No, ten router je náhodou rychlej. No. Hele, tak zbavil jsem se ho. To, fakt? Jak jsi to udělal? Mnou trochu nepříjemnou cestou. Nechceš jen už třeba od té krve umít, nebo něco takového? A já ti ho tady dám, to máš k Vánocům. Ale já jsem nezlobil, já jsem chtěl... CS1.6 a taky GTA 5 a pak jsem chtěl ještě PlayStation. Ale klid, jo, to není vůbec životě důležitý. A jak to, že ne? Co si mám dělat? Život je o to, aby jsem si hrál? A já chci hrát na PSku. Já na to fakt nemám nervy. Jdu. Ale za pomoc. Když jsem ti pomohl, Santo. Naděl mi něco pod stromeček, prosím. Pod stromeček máš zpátky své kamarády tady ve městě. Zavolej své kamarády, ať tady znova oslaví opořeně Vánoce, už nemáme moc času. Jsou fakt nádherný svátky. Vypne mi kompeťák, dostanu kvůli němu ban a ještě žádný PSko. Debile. Tady jde vidět lidi, jak je to závislák ten kluk. Takže doufám, že vy takový závisláci nejste a já doufám, že si užíváte svátky pořád svými s blízkými. Tak jo, já rozpadnu do se z kříže a veselé Vánoce.